Policejní potápěč vlastně dělá všechny úkony spojené s trestnou činností. Většinou v těch letních měsících v té vodě bývá viditelnost něco mezi 10 až 50 cm. Lidi si myslí, že když vlastně něco ukradnou a potřebují se toho nejrychleji zbavit, tak to prostě hodí někde do vody. Stalo se nám vlastně x let zpátky na Orlíku, že se pátralo po nějaké osobě a vytáhly se úplně dvě jinší prostě kosterní ostatky, které vůbec se nepodařilo ztotožnit. Jo, pokud budete řešit nějaké věci prostě s potápěckou výstrojí a budete ve stresu z toho, že se potápíte a ještě se tam má prostě potom dělat něco jako s pyrotechnikou, tak to je vždycky jako velký průser. Toto prostě bych řekl, že limit potápění se vzduchem jako v dnešní době je 40 metrů. Oni se potápěli tehdy jako do 88 metrů. Tak doufám, že teďka se nenaštve několik manželek od kolegů, kteří se snaží cenu té výstroje jakoby tajit. Hezký den, přátelé, vítejte u další epizody podcastu Hana jede a se mnou je tu dnes Michal Guba, který je potápěčem. Michale, ahoj, vítej u nás. Zdravím tebe i diváky. Tak ty jsi rodákem ze Štěmberka, prozradím, že jsi absolventem Univerzity Palackého a pracoval jsi poměrně dlouhou dobu jako potápěč u Policie České republiky. Mám pocit, že to bylo snad kolem 15 let. Ne, tak u policie jsem byl 25 let celkem 25 dokonce. A u potápěčů 10 let. 10 let. Mhm. Jak se vlastně k potápění nebo práci potápěče u policie dostal? Tak já mám potápění už vlastně od svých 20 let jako svého koníčka. No a postupně vlastně to tak gradovalo, až jsem se dostal k policejním potápěčům, kde jsem si vlastně skloubil koníčka a práci do jednoho a celkem to vydrželo dlouho. No. Bavilo mě to a prostě jak máte chuť chodit do práce, že vás to baví, tak ta práce probíhá úplně jinak. Prozradíš jenom, co jsi dělal vlastně předtím ještě těch 10 let u policie, jestli jsi byl normální strážník nebo na nějakém oddělení? Ne, dělal jsem vlastně vždycky u nějakých speciálních pořádkových jednotek, ať tady v Olomouci anebo v Praze. No, takže jsem se tak vlastně prolínal mezi těma speciálníma útvarama a potom jsem vlastně skončil právě v tom roku 2009 nebo 2008 u speciálního odboru potápěckých činností a výcviku v Brně. Když se zeptám na to, jak dlouho vlastně trval výcvik na to, aby se člověk stal potápěčem, kolik kurzů třeba musí absolvovat a jak jsou náročné? Tak ono to tak nejde jako přesně specializovat a specifikovat, kolik kurzů a to. V podstatě to potápění je vlastně taková celoživotní cesta, on se člověk učí pořád. Nejhorší vlastně taková ta fáze je, když si člověk už myslí, že umí všechno a pak v té vodě přijde nějaká krizovka, že si řekne ajda, ještě je potřeba za něco jako zdokonalit. Takže já bych řekl, že prostě to potápění úplně stejně jako skákání nebo lezení, tak je prostě taková životní cesta. Pokud si tomu chce člověk trošku věnovat, tak se musí učit celý život. Já se zeptám také na to, když ty jsi byl v práci vlastně u té policie, tak je logické, že samozřejmě jste měli případy jednou za čas, ale co vlastně dělají potápěči v momentě, kdy nejsou v úzovkách v terénu? Tak u toho policejního potápění se to dá prostě rozvrstvit do několika prostě takových jako sfér. Ta práce toho policejního potápěče je velice náročná, jak fyzicky, tak psychicky. Ono to někdy vypadá, jakoby, že se řekne, a potápění, potápěč, krásná voda, ležíte u vody, loďky a to, ono to tak jako vůbec není. Ten policejní potápěč je vlastně k dispozici 24 hodin, 7 dní v týdnu. Není závislý na tom, že by se mu chtělo do té vody, ale prostě závislý na tom, kdy musí do té vody. Jo, takže to vlastně u toho policejního potápění je takový velký prostě, nebo velká nevýhoda oproti tomu rekreačnímu potápění, že ten policejní potápěč si nevybírá místo ani čas. No a policejní potápěč vlastně dělá všechny úkony spojené s trestnou činností, to, co dělá klasický policejní technik, jak se teďka vidívá v nějakých těch policejních seriálech, tak to, co se dělá jako na povrchu, tak se dělá i pod vodou. Jo, akorát některé ty úkony jsou taky specifičtější, že prostě pod tou vodou musíte použít trošku jinčí techniku. Nicméně jako to ohledání toho místa činů, místa nálezu se dělá úplně stejně. Jakoby, jo. No a tam jste právě závislí v tom, že jste v prostředí, kam nepatříme, to znamená ve vodě. A mnohdy vlastně většinou si ti, jak se říká, darebáci vybrají takový ty místa, kam by normální člověk jako nešel. Jo. Takže prostě špatná voda, hluboká voda, špatná viditelnost.
Jo, takže prostě ta policejní práce toho policejního potápěče je taková velice specifická, řekl bych, náročná. A kdybychom se podívali třeba v rámci měsíce nebo možná roku, záleží, co pro tebe bude lepší, jak často se vlastně dostane policejní potápěč do akce, kdy je teda povolán k nějakému ohledání nebo průzkumu? Tak většinou jako jsou častější ty letní měsíce. Tam jsem ještě uvedl vlastně takový ty příklady té policejní práce, která spočívá vlastně jakoby v pátrání po nějakých těch věcech pocházících z trestné činnosti nebo kterými byla trestná činnost páchaná. A potom právě v pátrání po pohřešovaných osobách. Jo. Ty pohřešované osoby většinou takové nárazovky bývají na jaře, když vlastně jako roztajou ledy a vody prostě začnou trošku týt, sklidní se potom hladiny. No a potom vlastně ty letní měsíce, kdy vlastně jako dochází k tonutím právě nějakých rekreantů, případně nějakých dalších osob, které se vyskutují někde blízko vodních ploch. Takže prostě nelze specifikovat, jestli víc v zimě nebo v létě. Jde tam právě o to, že jsou to takové nárazové akce. Za mě teda jako ty letní měsíce bývají častější výjezdy, jak ty zimní. A jak těžké je třeba prohledat tu řeku v momentě, kdy jsi dával příklad třeba, kdy nevím, někdo je někde na raftu a třeba vypadne a stane se bohužel to neštěstí, že třeba utone nebo se prostě ztratí, vy po něm pátráte, tak přece to musí být hrozně velký perimetr, kde se může vyskytovat. Tak je to vlastně vždycky na tom potápěči nebo tom vedoucí té akce, aby se rozhodl, jak ten perimetr určí. Jo? Je to podle proudu, podle vlastně nějakého vytížení osob, které se nacházely na místě. Tak určí perimetr a začne se pátrat. Jo. Ten potápěč vlastně většinou v těch letních měsících v té vodě bývá viditelnost něco mezi 10 až 50 cm, takže on v podstatě jede po hmatu, jo. Takže vlastně má tam natažené nějaké vodící lano, jo, které si překládá, jo, a za pomocí toho vodícího lana se pohybuje v té řece tak, aby vlastně byl ten propátraný úsek zaznačen, jo, aby se mohlo případně potom na to navázat a pokračovat dál. A ty jsi zmínil tu viditelnost pod vodou. Tam jsem četl nějaký rozhovor, nevím, jestli jsi to říkal ty nebo některý z tvých kolegů, že vlastně v momentě, kdy je to od půl metru dál, tak už je viditelnost jako dobrá vlastně. Ano, jakmile je to od půl metru dál, tak se dá považovat ta viditelnost dobrá. Říkám, ty letní měsíce bývají většinou jako ty viditelnosti do toho půl metru, což jako bývá špatný. Ještě bych tam uvedl, že vlastně v těch našich podmínkách, ať se jedná nějaký rybníky, v podstatě i nějaké přehrady, tak většinou nad ně máte jako velké množství bahenního sedimentu. To znamená, že ta věc, po které pátráte, tak je většinou v nějakém tom bahně zapadená a když s tím trošku pohnete nebo se špatně jak pohnete vy, tak si to tam všechno úplně jako skalíte, když to řeknu, po lopatě zprasíte a jste zase v té nulové viditelnosti. Mm-hmm. A co se nejčastěji takhle hledá? Jsou to třeba nějaké zbraně nebo po čem pátráte takhle, pokud jsou to věci hmotné? Pátrá se po všech možných věcech. Je to od zbraní, po trezory, po bankomaty, jo, prostě všechno. Lidi si myslí, že když vlastně něco ukradnou a potřebují se toho nejrychleji zbavit, tak to prostě hodí někde do vody, ale ono prostě, pokud tam máte nějaké ty indicie, že víte přibližné místo, kde se to nachází, tak opravdu ti policejní potápěči jsou schopni to dohledat a vyzdvihnout jakoby z té vodní plochy ven. Jak když se teďka pobavíme o těch osobách, tak jsem četl rozhovor se šéfem policejních potápěčů, panem Znojilem, nevím, jestli stále jim šéfuje, nebo už je ve službě. Nicméně on říkal, že když se pátralo po těch osobách, tak dost často do nich vlastně ten potápěč jako vrazí. Je to tak, jak jsem uváděl, ta viditelnost prostě bývá většinou nulová, takže vy vlastně jakoby jedete a prohmatáváte ten prostor, který propátráváte. Takže jste cvaknutí na nějakým laně, jedete, vlastně hmatáte a opravdu do těch osob jakoby vrazíte nebo je prostě chytnete a nahmatáte, jak se říká. Jinak pan Znojil už je ve výslužbě a teďka vlastně odboru šéfuje pan plukovník Micek. Mm-hmm. A to by osobně se to taky někdy stalo, že si vlastně takhle namotal nějakou osobu, která jste třeba pohřešovali. Tak jako za těch 10 let jsme byli jako na hodně akcích a tady tohle, pokud je to jakoby, když to řeknu, jako osoba, která vlastně se pohřešuje krátkou dobu, tak je to jako velice dobré v tom, že vlastně to tělo není v rozkladu. Jo, to znamená, že ty, když na to šáhneš, tak prostě furt šáháš jakoby na kus lidského těla, takže je to taková ta lepší práce. Horší jsou právě potom takový ty objevený vlastně nálezy, které tam jsou delší dobu, kdy se ti to vlastně všechno pod tou vodou rozpadá a teď to plave všechno kolem tebe. Mm-hmm. Jako to bývá takový jako horší. No.
No, věřím, že to musí být docela i nápor asi na psychiku, protože s tímto se setkává takhle. Neříkám, že denně, ale relativně na pravidelné bázi asi není nic příjemné. Tak je to vlastně součástí výcviku těch policejních potápěčů. Jsou tam nějaké psychologické vyšetření, nějaký psychologický výcvik s tím, že vlastně ne každý tuto práci zvládne právě. Jo. Je tam potom právě to, že někdo se, jak se říká, zvykne železná košile, takže někdo si na to zvykne a může s tím potom pracovat dál, že dokáže vlastně udělat to, že v práci pracuje, najde nějaký to tělo a sotva vlastně jako skončí práci, tak to odpojí jakoby tu špatnou vzpomínku. Jakoby, jo. Ale těm lidem, kteří vlastně jsou trošku víc citlivější, tak se tady tyto věci můžou vracet a zažil jsem několikrát, že vlastně někteří bývalí kolegové prostě museli této práce nechat, protože prostě zjistili, že to není pro ně. No, na jednu stranu si jim není co divit, protože no, samozřejmě to je docela, docela náročné. Zeptám se, jak těžká je potom třeba identifikace takového těla v momentě, kdy je v nějakém stádiu rozkladu. Věřím, že ani já, ani většina diváků nebo posluchačů si to vlastně nedokážou představit, jak to tělo jako ve skutečnosti vypadá, ale z toho, co říkáš, tak to musí být asi docela náročné. No, je to prostě někdy takový náročnější, ale většinou právě pokud po někom pátráme, tak byť je to třeba jako vypátrání, které trvá 3-4 měsíce. Jsou tam nějaké indicie, že prostě víme, že se ten člověk pohyboval kolem nějaké vodní hladiny, vodní plochy na nějakém určitém místě, takže prostě když se potom to tělo najde, byť třeba nejde jako na první pohled identifikovat, tak se vytáhne vlastně a potom se identifikuje na základě nějakých DNA prvků a dalších věcí. Jo, ale je to vlastně většinou tak, že se pátrá po někom. Jo, to znamená, že prostě víme, že pátráme po konkrétní osobě. Stalo se nám vlastně x let zpátky na Orlíku, že se pátralo po nějaké osobě a vytáhly se úplně dvě jinší prostě kosterní ostatky, které vůbec se nepodařilo ztotožnit. Jako a myslím si, že to nemají ztotožení do dneška, kdo to byl prostě. Jakoby, jo. No, když jsi zmínil vlastně Orlík, tak samozřejmě to je místo, které i z potápěči je poměrně silně spjato díky těm orlíckým vraždám, které vlastně rezonovaly i v médiích. Byl to třeba tato kauza, tento případ to nějakým průlomem pro útvar policejních potápěčů? Tak byl to velký průlom, protože v podstatě do těch 90. let policejní potápěči sloužili na pořičních odděleních a měli techniku a vybavení vlastně, které je opravňovalo a potápět se do nějakých 40 metrů. Jo, bylo to klasicky rekreační vlastně potápění v rámci jakoby, nebo používání rekreační výstroje při policejním potápění. A právě na základě těch orlických vražd, když se teda bavíme konkrétně, které vlastně byly zadány vlastně hlavně Banské záchranné stanici z Ostrava, tehdy ještě to bylo pod Ostravsko-Karvinskými doloma, a ty vlastně provedli vytažení těch sudů z nějakých 60 metrů, tak na základě tady toho, protože jednak teda borci s ABZ-ky makali perfektně, ale bylo to strašně drahý pro policii. Na tehdejší dobu prostě jako fakt obrovská raketa. Tak se vedení policie rozhodlo teda, že vyškolí svoje potápěče, aby byli hloubkoví potápěči a ten útvar prostě, aby byl specializovaný, aby měl nějaký určitý počet osob. Takže vlastně začal vznikat tehdy jako takový prvosled toho odboru speciálních potápěčských činností a výcviku. No a postupně se to rozjelo vlastně až do dnešní podoby toho útvaru, kdybych řekl, že ten útvar funguje jakoby 100% a je schopen právě provádět tyto činnosti do 100 metrových hloubek. Což u nás vlastně nejhlubší přehrada je Dalešická přehrada, která má 92 metrů. A napadá mě ještě otázka, může třeba být v tom Orlíku ještě víc těl, která třeba ještě nejsou objevená? Nebo... Tak samozřejmě, jako ten Orlík má obrovskou rozlohu. Jo, tady vlastně jsou propátrany, co se třeba pátralo pod tom Žákovském mostě, jo, takže jsou propátrany nějaký úseky, ale jak jsem říkal, no, ono i na tom Orlíku prostě ta viditelnost není jakoby nic moc, takže to není na pátrání, jakože by potápěč hledal, ale pokud by se chtělo něco udělat pořádně, tak je to vlastně na nějakého robota se sonarem, aby to vlastně projel strojově a potom případně vlastně, aby ti policejní potápěči byli vlastně posláni až na vyzdvižení těch nálezů, co se tam můžou najít. Takhle třeba právě postupovali na jedné řece v Americe, kde měli vlastně, že v řece se nachází několik vozidel, tak prostě policejní potápěči vytáhli asi nějakých 6 vozidel. Nicméně prostě potom se tam viditelnost zhoršila, hloubka, povětrnosti, podmínky špatný.
Takže tam poslali robota a ten tam našel dalších 30 nebo 35 vozidel. Jo. Takže se to tam jako tahalo skoro celý rok. No. Takže prostě říkám, no a díky tomu jako ty řeky jsou veliký, jako jo, ta Amerika prostě řeka na šířku 300 metrů je normální řeka, jakoby, jo. To tady prostě u nás vůbec nenajdeme nikde. A ty sám osobně našel si třeba někdy pod hladinou nějaký kuriozní předmět nebo něco, tak třeba zmiňuješ ty auta nebo něco, s čím si nepočítal nebo co tě potom zpětně pobavilo. Ale jo, jako tak ze začátku to bylo takový jako prostě morbidní, že jsme hledali vlastně tělo muže, který vlastně spáchal sebevraždu tím, že vlastně uvázal si kolem krku smyčku, vstoupil si na most a skočil. No, bohužel to bylo vlastně nylonované lano, co je jako natažení vozidla, ještě si to udělal na zdrh, takže mu to tu hlavu uřezalo. Jakoby, jo. Takže my jsme našli pod tovoru jenom hlavu, ale tělo jsme nenašli. Tělo se našlo potom posléze za nějaký 3 měsíce. No ale když jsme prohledávali to místo toho nálezu toho lidského ostatku, tak jsme tam našli další 2 bankomaty, takže bankomaty se vytáhly a bankomaty nikde nikomu nechyběly. Takže potom vlastně bylo to jihomoravské ředitelství krajské, takže ti vešli v kontakt s rakouskýma partnerama a zjistili, že vlastně, že ty bankomaty byly ukradeny někde v Rakousku a prostě fíkaní zloději z Rakouska je přivezli k nám za hranice, tady je demontovali, vybrali z toho peníze a naházeli to k nám do řeky. Jo. Takže to jsou právě takový jako někdy kuriozity, že po něčím pátraž a vytáhneš úplně něco jinčího, než pro co jsi tam jel. A myslím, že nějaký telefony, peněženky, to je možná běžný, že to lidem různě popadá do řeky. Jo, tak tady tohle jsou většinou takový pod těma mostama, nebo vlastně nějaké ta nábřeží a to, tak to jsou většinou takový ty klasické nálezy, co se tam nachází. Jakoby, jo. Většinou třeba, když se pátrá po nějakých prostě věcech pocházející z trestné činnosti nebo kradených věcech, nejčastěji byly třeba jízdní kola, které třeba někdo jakoby řekl, že něco někam hodil. Jo, tak dal nám nějaký perimetr, kam to hodil, kolo, zbraň, cokoliv. No a vlastně, když se potom propátrával ten perimetr, kde to až mohlo být, tak našla se ta věc, ale kromě té věci se našlo třeba x dalších věcí, které v té vodě byly. No. Vybavíš si třeba nějaký nejtěžší zásah, který si za tu svou praxi musel absolvovat, nebo nějaký případ, který byl skutečně náročný, ať už psychicky, fyzicky, jakoliv? Tak co se týká takové té náročnosti, tak určitě psychicky náročné byly vlastně mise, co jsme jezdili do zemí jako západního Balkánu, do Bosny a Hercegoviny, kde jsme prováděli vyzdvihování munice. Takže ty byly takový jakoby psychicky náročný, díky tomu, že vlastně jsme se pohybovali v území, které bylo ještě zaminováno. Vytahovali jsme vlastně munici, kde jsme nevěděli, jestli to je druhoválečná munice, anebo jestli to je nová munice, že tam toho bylo fakt jakoby hodně. Takže tam bych řekl, jako, že to bylo tak psychicky a i fyzicky náročný, ale jako takový můj jako zážitek, jako nejhorší, co bylo, tak bylo, když jsme tehdy s kolegou, s majorem Kučerou tahali vlastně tady z Die jednu osobu, která byla propletená ve stromech, byla tam 3 měsíce a to tělo bylo prostě do těch stromů zarostlý. A teďka bylo částečně nad hladinou, částečně pod hladinou, takže my jsme museli vlastně motorovýma pilama vyřezávat, jeden potápeč ve vodě, 2-3 lidi na suchu, ale s dýchačema, protože tam se nedalo jako vedle toho být bez dýchacích přístrojů. A tam opravdu jsme se s tím třeba mordovali 5-6 hodin, než jsme to tělo jakoby dostali z toho místa. Ještě to bylo v meandrech, kde se vlastně nedalo dojet normálně a vozidlem, takže prostě všechno člunama. Takže to byl takový, jak bych řekl, jako těžká práce prostě s tím, že vlastně se vyprošťovalo to tělo, které bylo ve značném stádiu rozkladu. Jo, takže říkám, má to několik pohledů. Za mě třeba, jako co se týká té psychické náročnosti, tak ty mise v té Bosně byly jakoby takový náročnější. Ale co se týká vlastně práce s těma lidskými ostatkama, tak tady toto byl takový, jak bych řekl, asi takový, jak se říká, ten hřebíček. Jezdí čeští potápěči často takhle někam do zahraničí nebo pomáhá třeba některým kolegům na různé mise za hranice? Tak co se týká těch zemí toho západního Balkánu, tak nám se podařilo vlastně v roce 2010, organizoval to vlastně plukovník Znojil s majorem Lipovským tehdy. Jeli jsme na nějaký dohovory a podařilo se nám domluvit právě to, že budeme vlastně pomáhat při odminování té Bosny a Hercegoviny a pomůžeme vycvičit vlastně místní potápěcký tým, který by potom vlastně celou tu práci převzal, by mohli fungovat. Takže to je od roku 2010, teď je rok 2022, jezdí se tam neustále.
už ty mise nejsou tak častý, jako jak jsme jezdili za začátku. Nicméně je to vždycky spojené tak, že je pár ostrých misí, kde jsou vlastně natypované lokality, kde se provádí to odminování. A k tomu jsou potom nějaké výcvikové mise, kde se vlastně provádí jakoby výcvik těch bosenských kolegů. Takže jako probíhá to už 12 let a spolupráce si myslím, jako že funguje. I co jsou nějaké ohlasy, tak prostě jsou dobré ohlasy i z těch jakoby zemí. Takže prostě tam bylo víc těch zemí natypovaných. Bylo tam Chorvatsko, byla tam Černá Hora, bylo tam Srbsko. No a v podstatě v současné době se spolupracuje jenom s těma bosňákama intenzivně. No, když takhle mluvíš o té munici, ale vlastně i o tom, že třeba v té vodě, když zůstaneme v Čechách, tak nejde vůbec vidět. Může být vlastně ta práce potápěče nebezpečná? Hrozí tam vlastně nějaké třeba zranění, nebo že můžeš přijít k úrazu? Tak ono vždycky musíte oddělit takový ty dva faktory. První faktor je to, že děláte právě pomocí té potápěcké techniky v nějaké prostě v nějakým vodním prostředí. To znamená, že tam musíte být výborný potapěč, abyste se mohli odprostit od toho, že tu potapěckou techniku znáte, že to umíte ovládat a potom se soustředí na tu vlastně práci, která je vlastně taky velice nebezpečná, co se týká třeba toho vyzdvihování té munice, tak tam opravdu jako záleží na tom, aby ten člověk byl pod to vodu úplně v klidu. Jo, pokud budete řešit nějaké věci prostě s potápěckou výstrojí a budete ve stresu z toho, že se potápíte a ještě se tam má prostě potom dělat něco jako s pyrotechnikou, tak to je vždycky jako velký průser. Když jsi zmínil i tu potápěckou výbavu, tak pro lidi třeba, co se tak úplně nepotápili, jsou třeba různé druhy těch obleků nebo máte třeba nějaké speciální vybavení, které používáte? Tak to se nám právě podařilo vlastně v nějakém roku 2013, kdy se v rámci nějakých evropských fondů a norských fondů podařilo vlastně policii nakoupit vybavení, které teda nebylo založené na potápěčích, ale my jsme díky tomu koupili nějaké potápěcké vozidla, udělali jsme nějakou potápěckou výbavu, nakoupili se čluny, které jsou umístěny i na pořičních odděleních. A ty obleky jsou prostě rozděleny podle toho účelu, do jakého prostředí je používáte. No, to znamená, my nejsme většinou v nějakým chemickým prostředí, prostě chemicky znečištěným, ale pohybujeme se v biologicky znečištěném prostředí, což je vlastně kolem těch lidských ostatků. Můžete se tam potopit s jakýmkoliv oblekem, ale průser je ten, že ten oblek, když potom vytáhnete z vody, tak pokud má nějakou tkaninu, tak už nejde dezinfikovat. Jo, takže tam se právě používají gumové obleky, tady právě do těch prostředí, do těch s tou horší kvalitou té vody, aby vlastně potom, když potřebujete udělat tu dezinfekci, tak aby to proběhlo tak, aby ten oblek nebyl znehodnocen. Takže vybavení je různé. Dneska v současné době se už používají celobličivé masky, potápěcké přilby, tak aby vlastně ten potápěč byl co nejvíc odprostřen od toho prostředí kolem něho, aby tam právě nedocházelo k tomu, že by mohl být infikován nějakým prostě virem nebo nějakým bacilem, co je ve vodě. Ty sám třeba, když jdeš někdy v létě potom na dovolenou, tak potápíš se taky? Tak já furt mám jako potápění jako koníčka, takže já se potápím, jezdím se potápět do jeskyní, furt mě to baví. Ale už bych řekl, že jsou takové trošku deformované, že prostě někdy potom někde přijedete a vidíte prostě, co se tam děje, tak říkáš, že ježišmarja, že jsem nezůstává radši někde jinde. Takže my vlastně už teďka nejezdíváme na takovýchto uvozovkách rekreační potápění, většinou se domlouváme s klukama a jezdíváme už si prostě, jako když si chceme někde orazit, tak prostě nějaká čistá voda, ale prostě partičku, kterou známe, jakoby, jo, už nejezdíme mezi cizí lidi, když to řeknu úplně po lopatě. Jasně, takže to, že bys jel třeba do Egypta, nechal se tam někde zavízt a plul kolem korálů, tak to už není tvoje úplně hobby. Ale tak Egypt, já jsem v Egyptě nikdy nebyl a říkám, Egypt si nechávám na důchod, protože to je fakt pro důchodce, tam je krásno, tam nemá cenu potápět se do hloubek, v tom Egyptě, co všichni říkají, tak nejkrásnější ponory jsou do 10 metrů, v podstatě za šnorchlem, kde jsou vlastně jako nejkrásnější barvy, čím jdete do větší hloubky, tak ty barvy prostě se začínají ztrácet, tam máte potom vlastně jenom šedobílo. Zeleno, jakoby, jo, takže prostě to spektrum barevný je opravdu do těch 10 metrů nejkrásnější. A já teda osobně, když jezdím na dovolenou a chci si to fakt učit, tak jezdím do Mexika na Yucatán, do jeskyní, kde vlastně prostě ty jeskyně zatopeny mají takovou výzdobu, co tady neuvidíte nikde na suchu a je tam 100% viditelnost, jo, takže prostě tam jste, jak kdybyste byl v 3D prostoru, prostě zavěšený někde a jenom si kocháte. Dají se třeba takhle pod vodou dělat fotky nebo pořizuješ si třeba fotky? Jo, samozřejmě. Fotíme, točíme. Je to vlastně teďka i taková ta náplň nějakých těch grantů, co máme na Hranické propasti, kde se vlastně
teďko soustředíme na takové dvě větve. Jedna je odběry vody, jedna je odběry guána, netopířího. No a tak tam samozřejmě vydátoři chcou po nás jakoby video a fotodokumentaci, takže to provádíme. Máme právě velký foťák s velkým boxem a potom používáme teďka vlastně GoPročka, máme nějaký desítkový. Pod tou vodou vlastně na to focení a točení, tak tam je nejdůležitější světlo. Jo, tak znamená, potřebujete nějaké lampy, výkony. Jo, s bleskem pod tou vodou se dneska už ani moc nedá jakoby takhle fotit jako v rámci v porovnání s těma světlama, když používáte dobrý světla, takže těma světlama to přesvítíte víc. Gor v tom jeskyním prostředí to taky horší na to focení. No. No, já jsem trošku ještě před rozhovorem žertoval ohledně vody, kterou máš na stole, ale zeptám se, může mi třeba potápět jako žízeň během toho ponoru? No, úplně stejně máte vlastně žízeň, hlad, když jsou ty ponory delší, potřebujete vlastně vykonávat malou, velkou potřebu, takže úplně vlastně ty pocity, co máte tady jakoby na suchu, tak jsou pod tou vodou. Akorát pod tou vodou je to někdy intenzivnější, že vlastně jako kolem vás občas prostě ta voda jako zašplouchá, když vám nějaký ty bublinky jdou nahoru, tak máte to, ten pocit vlastně té vykonávání té malé potřeby je třeba větší. Jo, díky tomu vlastně, že jste jako v tom vodním prostředí, jde trošičku větší odvod tepla, jak normálně. Takže potřeby jsou úplně stejné, jak na suchu, tak pod vodou. A máš sebou třeba nějaký zásobník jako s vodou nebo nějakou hadičku, že by se případně mohl napít, nebo musíš počkat, až se vynoříš? Ne, tak když děláme ty ponory, co se týká do nějakých 3 hodin, tak vlastně zavodíme se na suchu. Pokud jsou další ponory, jak ty 3 hodiny, tak vlastně už si bereme normálně do vody jakýkoliv pití. V podstatě nejlepší jsou takový ty pití, jak máš možnost vlastně odšpuntovat si ty dětský pití. Jo, takže pod vodou prostě je důležité, aby tam nebyl žádný vzduch, to znamená doplníme to úplně doplná a normálně to cucáš prostě tak, jak na suchu, takže prostě vytahuješ z toho vodu ven. Super, no já bych se moc rád taky pobavil o hranické propasti, která je teď samozřejmě velice zajímavým tématem a určitě se o tom budeme bavit. Na úvod bych se zeptal, jak dlouho vlastně ty už jsi členem té skupiny, která vlastně prozkoumává hranickou propast? Já jsem členem hranického krasu asi od roku 99 nebo 2000. No a v podstatě už jako i ten můj výcvik v těch 90. letech prováděl vlastně jakoby člen hranického krasu. Oni se pak trošičku teda mezi sebou kluci jako rozkmotřili, ale v podstatě potápil se s náma jakoby až do roku 2010 na propasti. Takže jako mě vlastně už k té propasti vedli v tom raním vlastně v té ranní fázi té přípravy toho mladého potápěče, tak už mě vlastně jako tlačili, že bych se měl potápět na propasti, což jsou jako strašně vděčnej. Ať tomu vlastně Sabat Fraňo Travěnec, to je jeden takový nestor hranického krasu, a Miro Lukáš, emeritní předseda vlastně naší organizace, jako druhý takový nestor. Takže jim vděčím za to, že vlastně mě dotáhli jako hranické propasti, což je vlastně takový životní úděl a životní koníček můj. No, vy jste teď nedávno vlastně pokořili tu hranici předešlou, kam až jste vlastně dokázali změřit tu současnou hloubku, která samozřejmě ještě není konečná. Tak prozraď nám prosím více k tomuto, troufám si tvrdit, úspěchu. Tak vlastně ona hloubka propasti se měří celou dobu. Tam se začali potápět kluci jako s přístrojema potápickýma, klasickýma někdy v roce 63. Od té doby vlastně prostě vždycky je takový ten cíl dosáhnout dna. Jakoby, jo. No a už v tom 63. se jim podařilo dosáhnout nějaké hloubky 46 metrů. Myslím, že v 68. byli v hloubce 88 metrů. Což tehdy se potápili ze směsí ze vzduchem v čistým. A toto prostě bych řekl, že limit potápění ze vzduchem jako v dnešní době 40 metrů. Oni se potápěli tehdy jako do 88 metrů. Nebyly tam známy některé prostě věci, byly ty takové ty pionýrské doby, kdy vlastně pokus omyl, takže jim to vyšlo chlapům. Pak vlastně v 81. tam kluci udělali první trimixový ponor v rámci Československa tehdejšího. Tam se potopili do hloubky 110 metrů. Pak vlastně přišli 90. roky, přijeli tam vlastně nějací cizinci, nějaký Belgičan Pouls, ten tam vlastně udělal nějaký rekord 155 metrů. V 95. první robot na propasti, dosáhlo se hloubky 205 metrů a furt nebylo dno. Takže prostě pokračovalo se dál, zjistilo se teda, věděli jsme už tehdy vlastně kolem toho roku 95 a víš, že v podstatě ta propast asi nebude jako na to, aby objevoval člověk, ale že prostě tam bude muset zehnat prostě nějakého podvodního robota.
V roce 2001 začala spolupráce s Křížkem Starnavským, takže ten tam dal první ponor do 181 metrů. Zjistil, že tam je nějaký dno, ale bohužel se potápěl s otevřeným okruhem a prostě tam byl na limitu vlastně toho otevřeného okruhu. Takže 10 let se nedělo nic. Začala taková ta éra uzavřeného okruhu. To je vlastně jako přístroj potapický, kde vlastně recyklujete tu dýchanou směs. To znamená, že tam nemáte skoro žádnou spotřebu. No, takže nejste závislí na těch flaškách kolem sebe, jak se říká. Jo. No a v roce 2012 se vrátil zpátky právě Křížek Starnavský na propast s tím teda, že bych chtěl pokračovat v tom hloubkovém výzkumu. No, takže 2013 se udělali nějaký ponory do hloubky kolem 220 metrů. Našlo se tam vlastně nějaká restrikce, nazýváme ji Mikado, s tím, že se vlastně přes tu restrikci dostal dál a zjistil, že tam jsou obrovské prostory. Začal spouštět vlastně nějaké sondy, dosáhli jsme tam právě hloubky nějakých 384 metrů a byli jsme vlastně jako druhá nejhlubší zatopená propast na světě. První bylo Furto Puzo de Mero, italský, který mělo 392 metrů. No, Křížek vlastně v roce 2015 udělal ponor do hloubky 265 metrů. No a prostory propasti, když vylezl ven, tak řekl, že to bylo bardzo nebezpečné. A že prostě opravdu tady už vlastně jako není pro člověka jako místo. Tak vlastně potom v roce 2016 tak byl robot Grála Mariné na propasti. No a s tím jsme dosáhli právě té hloubky 404 metrů. No, byli jsme teda závislí na délce kabelu, jinak by robot mohl sestupovat dál a prostě věděli jsme, že ta propast pokračuje dál jakoby obrovskýma prostorama. No, bohužel při vynořování robot zůstal na rok v propasti, zamotal se tam v hloubce 200 metrů, takže nám trvalo rok, než jsme vlastně potom pomocí policejního robota a zase major Kučera, výborný operátor právě toho policejního robota, tak tomu se podařilo vlastně najít a zafixovat toho robota Grál Marina a vyzvědět ho jakoby na povrch. No a tehdy jsme začali prostě špekulovat, jak co, aby jsme vymysleli prostě jak dál. Protože jsme zjistili, že vlastně ten robot, co jsme tam měli, nebo oba dva roboty, i ten policejní, i ten robot Grál Marina, tak byl závislý na kamerách. To znamená prostě to, co viděl, tak to viděl vlastně operátor a podle toho jel jakoby dolů. Jo. Jenomže ono v té vodě tam toho moc nevidíte. Takže prostě se držíte nějaké stěny a dochází právě k tomu, že se zamotáváte do různých prostě předmětů, které se tam nachází, jako formou haluzí, kusy klád, stromu, jako prostě klacky. A to je i v těch 400 metrech. No v roce 2020 se nám podařilo právě nakontaktovat tady na maďarskou firmu. A asi rok nám trvalo, než jsme vlastně zorganizovali nějaký to první setkání s tím, že jsme vlastně loni na podzim seděli tady v Olomouci Drápala. No a domluvili jsme se vlastně na tom, že zkusíme teda jejich robot, protože ten robot to je prototyp, který vlastně je vyráběný vlastně v rámci nějaké nadnárodní společnosti. A v té společnosti jsou zastoupeni jak nějací techničtí pracovníci vědeckých výzkumných ústavů, tak právě techničtí pracovníci jednotlivých nějakých firm, které se zabývají nějakou průmyslovou, prostě průmyslovým průzkumem nějakých zatopených děl. Takže nabídli nám nějaký robota, jo, ten robot, že budeme mít nějaký sonary a že nám vytvoří 3D mapu, tam kam se dostanou. Jo, tak za nás úplná pecka, protože v současné době máme nějaký řezy, co dělají potápěči, ale víte, jak to je 200 metrech. Jo? Tam prostě jste chvilku, musí to být nějaký profil, něco zaměřit, vytáhne se to potom navrch. No a když právě Mira Lukáš ty profily potom skládal z těch 170 metrů směrem nahoru, tak zjistil, že některý nám zachází do břehu. Jo? Prostě, že tam, kde je voda, tak tam je sucho. Takže prostě to bylo taky složitější. Tak jsme byli natěšení, co uvidíme jako na tom robotu s tím 3D prostě sonarem. No a teďka vlastně přelom červenec-srpen letošního roku, tak jsme tam měli robota a 1. vlastně srpna se nám podařilo dosáhnout té hloubky 450 metrů, kdy od zhruba hloubky 430 metrů jsme viděli dno, tak jsme říkali, a jej, jsme na dně, klasika. No ale pokud robot se stoupal právě do těch 450 metrů, tak vlastně on ten robot má 3 sonary, že vlastně dělá jakoby 3 různé prostě horizonty. No a tak tam právě na tom druhém sonarovém záběru tak vyběhlo to, že ta propast pokračuje zase obrovským kanálem, nevím, 15 na 30 metrů prostě dál jako do hlubin. No. A byli jsme teda limitovaní právě vlastně tím sonarem, protože ten sonar byl do 450 metrů, byť teda ten robot je testovaný na 1500 metrů, ale to sonarové zařízení bylo jenom tady do těch prostě uvozovkách plíčích hloubek.
Takže jsme se s chlapama domluvili, že zkusí právě zaboxovat ten sonar, aby jsme příští rok mohli pokračovat dál. No, určitě vás taky napadlo, já se velice laicky zeptám, ale nebylo by třeba jednodušší připevnit na něco skutečně těžkého, nějakého přijímač, vysílač a prostě to jenom hodit dolů a čekat, jak daleko se to potopí. To by bylo, ale tady je prostě problém ten, že vlastně ono to nejde kolmu dolů úplně, jakoby, jo. Vypadá to jakoby trubka, ale z které vlastně jakoby směrem jakoby do středu vybíhají různé prostě záhyby, různé prostě nějaký kusy skál, prostě to tam jsou, jsou tam prostě zase nějaké kusy prostě stromů a dalších prostě nějakých věcí, co tam napadaly, takže prostě tím toto určitě nepůjde. On tady ten robot právě fungoval tak, že vlastně vždycky si udělal jakoby řez toho profilu, v kterém se nacházel a postavil se do úplně ideálního středu. Jo, a takhle vlastně jel jakoby dolů, takže on vlastně jel prostě tou ideální vlastně polohou, že aj vlastně kolem toho Mikáda, který je v 200 metrech, kde ten křížek Starnavský se pohyboval a to vypadalo prostě na výšku, to mělo zhruba 1,5 metru, na šířku 3 metry. Takže taková čočka úplně jako to, no a ten robot našel vlastně nějakých, já nevím, od toho nějakých 10 metrů obrovský prostup, jo, kterým prostě pokračoval dál, jo, že vůbec tady tím úzkým místem neprojížděl. Takže prostě jako takhle to nejde, no. Jsme opravdu odkázáni teďka na té technice a už víme teda, jaká technika nám tam funguje, takže prostě opravdu zase budeme potřebovat nějakého podvodního robota se sonarem, aby jsme vlastně mohli pokročit dál. No. Já jsem četl, že v momentě, kdy se tam potápí lidský vlastně potápěč, nikoli robot, tak ten ponor vlastně sám o sobě netrvá až tak dlouho, ale dlouho potom trvá to dostat se vlastně zpátky nahoru. Popiš prosím jenom divákům, tady máme vlastně takový termín, který se říká vlastně dekomprese, tak co se pod tím skrývá? Tak je to v podstatě jakoby fyziologický problém lidského organismu, kdy v podstatě jako dochází k sycení jednotlivých tkání nějakýma prostě plynama. Tady vlastně u nás je to vlastně jakoby těma plynama, co dýcháme, to znamená dusík. A pokud dusík nahradíme heliem, tak helium. A samozřejmě v té směsi máme i kyslík, ale kyslík se metabolicky zpracovává, takže na tom kyslíku nejsme až tak závislí, ale potřebujeme vlastně potom při vynořování odbourávat z těch tkání nebo vylučovat z těch tkání právě tyto plyny, buď to ten dusík, anebo to helium. Jo. Víme, že prostě dusík je narkotický, proto právě, jak jsem říkal, ze směsí vzduchu se potápí dneska do těch 40 metrů a pokud chcete jít hloubš, tak vlastně ten dusík nahrazujete v nějakým poměru prostě heliem. Jo, helium prostě inertní plyn, který není narkotický. Jo, nicméně vlastně dochází úplně ke stejnému sycení a vysycování těch tkání, to znamená dolů jdete nějakou dobu a nahoru jdete dobu několikrát delší. Takže když to uvedu třeba u toho Starnavského, tak ten vlastně nějakých 35 minut sestupoval do těch 265 metrů a pak nějakých 11 hodin vystupoval vlastně na hladinu. Jo, a je to vlastně ten tým, říká se tomu jako právě nějaký dekompresní postup nebo stupňovitá dekomprese. To znamená prostě od určité hloubky musí vystupovat určitou vystupovou rychlostí. No a když by byl vlastně schopný jakoby dodržet tu vystupovou rychlost, tak může vystupovat lineárně v podstatě pořád. No ale protože v té vodě vlastně nejste schopni tu rychlost dodržovat, tak vlastně dojedete do nějaké hloubky, teďka u vodu třeba 24 metrů, jste tam nějakou dobu a pak se posunete o 3 metry prostě po takových sotkách zase do hloubky 21 metrů a zase potom z 21 jdete do 18 a takhle vlastně po těch 3 metrech se posunete až nahoru. Není tam třeba zima, tak když člověk vlastně se posune a zase čeká. No. Tak zima je, ale jak jsem říkal, no, v podstatě to potápějí na propasti a ty objevy na té propasti jsou spojeny vlastně s vývojem té techniky. Takže už dneska vlastně se používá při tom potápění, jsou vyhřívané obleky, jo, jsou tam nějaké urologické ventily, to znamená prostě, že můžete močit, jak chcete, prostě toto všechno ven jako do okolí, nejste závislí na pleně, jakoby, jo. Takže ten vývoj jde prostě neustále dopředu, co se týká vlastně i těch potápěckých přístrojů. Dneska vlastně se používají, nebo používáme ve většině vlastně ponorech na té propasti uzavřené okruhy, jo, tak aby jsme vlastně nebyli limitovaní právě tou zásobou té dýchací směsi, kterou si nesete na zádech v těch láhvích. Takže máte potom v té vodě větší čas na řešení právě nějakých krizových situací a dalších nějakých prostě situací, které vás tam můžou potkat pod tou vodou. Takže opravdu ten vývoj jde dopředu a říkám, pro nás třeba, když jsme začínali, tak byly nemyslitelné ponory v 50 metrech, tam jsme se snažili být co jakoby nejdýl a dneska prostě jdete dělat ponor do 50 až do 100 metrů
a berete to jako normální ponor, to, co jsme dřív dělali do 30 metrů. Mm. Jakoby, jo. Takže, a je to závislý právě na té technice, kterou používáme. No. Kolik stojí ta výbava, ten skafandr a celý to, v čem je vlastně oblečen ten potápěč, který chce dosáhnout této hloubky? Tak doufám, že teďka se nenaštve několik manželek od kolegů, kteří se snaží cenu té výstroje jakoby tajit. No ale když se budeme bavit vlastně o tom uzavřeném okruhu, tak ten přístroj samostatný stojí mezi 250 až 350 tisíci. Jo, když tam dáte teďka dneska nějaký lepší potápěcký oblek, který se pohybuje mezi 60 a 80 tisíci plus nějaké podoblek něco, tak jste v podstatě na půl milionu. Jakoby, no. Mhm. A teď už manželky doufám neposlouchají, ale jak dlouho má životnost ten oblek? Tak je úplně jedno, jaký oblek koupíte, protože každý oblek plus minus jako 3 roky. 3 roky, tak jako, když je trošku intenzivnější potápění, jako když se budete, čím méně se potápíte, tak uvozovka vydrží díl, nicméně jsou tam prostě potom nějaké prvky, které se musí prostě stejně po těch 3 letech měnit. Ještě poslední dotaz jenom k té hloubce, o které jsme se bavili, tak vy jste vlastně odhadovali, nebo samozřejmě každý se na to ptá, jak hluboká ta propast může být. Já jsem se dočetl, že vlastně vycházíte z nějakého chemického složení a také teploty vody, která se nachází. No, tam spíš bych řekl, že vlastně každá propast nebo každá jeskyně, co známe, jo, tak je spojená právě s nějakým krasovým jevem, jakoby jo. Hranický krás, moravský krás. Jo, a je to daný vlastně tím, co se tam nachází v podloží. Většinou jsou to vápence. No a pokud jsou tam ty vápence, tak můžou tam být ty jeskyně. Jako, jo. Ať jsou to propadliny prostě, nebo jeskyně. Hranický krás je hydrotermální krás. To znamená prostě, že on není tvořen tak, jak třeba moravský krás, který je tvořen vlastně nějakým průtokem prostě nějaké řeky nebo nějakého potoka, který vlastně co vymila, ale ten hydrotermální krás je způsobený nebo vytvářený tak, že vlastně on funguje jako ze spodu nahoru a ty prostory jsou vyleptávány jakoby, jo, tou teplou kyslou vodou, mm-hmm. prostě, že ona vyleptává prostě ty prostory, jede nahoru. No a my jsme tady spíš ani ne, tak jakoby teďka tím složením vody, tam prostě víme, určitě narážíte na to, že se tam nachází nějaký ten izotop toho helia, co je vlastně jakoby takový objev docenta Gerschla, kdy víme vlastně, že ten izotop toho helia pochází ze zemské kůry z hloubky 40 kilometrů. Je 8 vrtů někde na světě, kde se vlastně tady tohle jakoby našlo, to helium, a ví prostě vědci, že tady toto pochází, tady ten izotop s nějakým označením, tady je 40 kilometrů. A my jsme ho našli, nebo našlo se vlastně v rámci rozboru tady ten izotop v kyselce, nebo ve vodě prostě v propasti. No a takže to neznamená, ale že ta propast jde do 40 kilometrů. Tam prostě jde spíš o to, že někde se ten izotop toho helia prostě jako dostává, že on vlastně z té hloubky postupuje nějakýma mikroprasklinama. Mm. Teďka je otázkou, kde se nám dostává vlastně do té vody. My víme vlastně, že na Počtátě je vrt, kde vlastně máme hloubku nějakých 4200 metrů. Plus vlastně kolem propasti jsou vrty 2, 2,5 kilometru až 3 kilometry, jakoby jo, všechno v rozmezí nějakých 30-40 kilometrů a furt tam jsou ty vápence. Takže předpoklad, že vlastně, když je tam ten vápenec, tak by ta propast mohla mít jakoby pokračování tady do té hloubky. Jo. Ale to jsou právě, vždycky říkám, to jsou ty teorie nebo hypotézy. Jo, co vědec, to nějaká hypotéza. No a teďka je vlastně jakoby na tom, aby jsme to nějak potvrdili. Takže my teďka víme, že hranická propast je hluboká minimálně 450 metrů, protože jsme tam vlastně jako dostali nějakého toho robota a máme to jako zaměřený, máme to zmapovaný. Jo, pokud se nám podaří dostat třeba s tím robotem do 1,5 kilometru, tak budeme vědět, že ta propast je hluboká 4,5 kilometru. A říkám, pokud nenavrtáme vedle propasti něco, aby jsme vlastně navrtali a zjistili vlastně, kam to vede, tak to je jedna věc, buď to zkusit vrtem, nebo druhá věc právě pokračovat vlastně v tom, co jsme započali a postupovat vlastně tou vodní hladinou dál a dál, dál. Kolika členy tým se vlastně na průzkumu hranické propasti podílí? Tak nás v současné době je 33. Spadáme vlastně pod Českou spolovickou společnost. Máme svoje IČO, na průzkum propasti děláme vždycky jednou za 5 let prostě nějaký projekt, kde vlastně určujeme si nějaký cíle. Tento projekt nám schvaluje vlastně Agentura ochrany a přírody krajiny, vlastně tady z Olomouce, která spadá pod ministerstvo životního prostředí, a vlastně my po těch 5 letech vždycky potom musíme napsat nějakou závěrečnou zprávu, kde vlastně jako děláme takový rezumé, co jsme za těch 5 let dokázali, a píšeme vlastně novou žádost o novou výjimku na dalších 5 let, aby jsme mohli pokračovat. Takhle to vlastně funguje od roku 78.
pokračujeme vlastně jako v tom, co začínali ti naši předchůdci právě v těch 70. letech a navazujeme na to vlastně a snažíme se posunout vždycky tu laťku někde kousiček dál. No. Důležitá otázka taky musí mířit na finance, protože určitě tyto ponory a ten výzkum nejsou jednoduchou nebo hlavně levnou záležitostí, tak jak se daří zahánět finance? Tak finance jako se nedaří moc zahánět. V podstatě si všechno financujeme sami s tím, že právě vždycky se na nás nakontaktují nějaké vědecké týmy. Teď máme dlouhodobou spolupráci už přes nějakých 20 let právě s panem docentem Gerschlem z Mendelovy univerzity. Teďka s náma spolupracuje profesor Pavlík také z Mendelovy univerzity, kteří vlastně potom platí jakoby aspoň ty rozbory těch jednotlivých vod, toho guána, prostě jo, protože co se týká těch ponorů, tak to jsme řekli, že jsme schopni zafinancovat si sami, nicméně, když řeknu, jedna várka těch rozborů stojí třeba 40 tisíc, jakoby, jo. A potřebujete vlastně ty vzorky odebrat třeba minimálně 3x, 4x, aby vám to potvrdilo opravdu to, co se tam v té vodě nachází. Takže tady to, co se hradí vlastně z těch grantů, z těch univerzit. Co se týká vlastně teďka robota, co byl na propasti, tak ta akce 6denní, která byla, tak stála 150 tisíc euro. A to se nám podařilo zase domluvit právě s tou firmou, která tam vlastně prováděla ten průzkum s náma, takže vlastně to si zaplatili oni sami, jakože to hradili z nějakého svého fondu a my vlastně jsme zajistili potřebná povolení a zajistili jsme vlastně vytažení toho robota, protože asi druhý den ponoru se nám stalo to, že robot přestal komunikovat ve 150-metrové hloubce. Mm. Borci byli takový jako z toho strašně jakoby rozmrzeli, a tak jsme jim řekli, ničeho se nebojte, my vám to vytáhneme. A když jsme to vytáhli, tak byli jako úplně v sedmém nebu, protože ten robot stojí 70 tisíc euro. Že? Jo, takže my jsme jim plácali po ramenách. Jako Maďaři přestali mluvit anglicky, začali mluvit maďarsky, tak jsme nevěděli, jestli si nadávají nebo jestli prostě se chválí. No, ale takže podařilo se to vlastně vytáhnout, takže se snažíme prostě, aby jsme našli nějaké finance. Mrzí nás třeba, že v podstatě tady vlastně vůbec, jako co se týká toho místa, tak ta hranická propaz je vlastně jako světový unikát. Jo. V roce 2018 se nám podařilo s městem Hranice udělat takové malé infocentrum. Teďka to vypadá, že by se to mohlo trošičku rozjet dál, to infocentrum, že by se zvětšilo. Uvidíme, jak to dopadne po volbách, protože vždycky také ty volební sliby. No ale chtělo by to právě, aby se do toho zapojilo i ten Olomoucký kraj, pod kterým to vlastně spadá, aby se tomu trošku udělalo PR-ko takový, jakoby, co by té propasti jako následovalo a slušelo. Jakoby. Protože když přijedete jako turista propasti, nevím, jestli se tam byl podívat, tak prostě přijdete někam po nějaké stezce, uvidíte díru někde dole, zarostenou prostě nějakýma kozičkama a jsou tam dvě informační tabule, to je všechno. Jakoby, jo. Jo, takže tady tohle z toho bychom se teďka snažili jakoby trošičku, nebo snažíme se trošičku, jako ať ta veřejnost širší jako k tomu nějak taky dospěje. Jsou tam řady dobrovolníků, řady nadšenců, kteří se pohybují kolem. Už jenom to prostě, že tam dobrovolníci dávají prostě odpadkové koše, jo, snaží se tam prostě jednou za čas pozbírat ty odpadky, co tam jsou. Takže prostě snažíme se to někam potáhnout, ale bohužel je to furt na takové té bázi dobrovolnosti, jakoby, no. Že stát vlastně ani žádný tady instituce o to nemají zájem, jakoby, aby se to někam posunulo. Což je škoda. To určitě souhlasím a úplně poslední dotaz na závěr. Zeptám se, co máte v plánu, ať už na tento, nebo případně na příští rok? Tak letošní rok nás teďka čeká ještě na konci září. Tady má být nějaká ECRA, to je sympozium vlastně spolozáchranářů, který bude probíhat v Moravském krasu. Takže v rámci toho budeme prezentovat jakoby hranickou propast a i tam budou prostě nějaké exkurze. No a letos bychom chtěli teda vyhodnotit hlavně ty výsledky, co máme s tím robotem. Pokračujeme vlastně ve sběru nějakých vzorků. No a příští rok, pokud se zadaří, tak bychom chtěli pokračovat vlastně v průzkumu robotem a samozřejmě jako furt vzorky, aby jsme vlastně měli nějakou představu o tom vlastně, co na té propasti probíhá, protože vlastně ta propast opravdu se zkoumá od toho 63. roku, kdy prostě se začaly odebírat různé vzorky, různé typy vzorků, jsou na to různé zprávy, jsou na to různé jako závěrečné prostě posudky, co tam je, co tam není, ale doposud vlastně nevíme, odkud ta voda je, jako přesně, kde se ta voda jako v té propasti bere. Byla jedna taková teorie vlastně, že ta voda je z Bečví. Teďka už
ty teorie, co jsou další, takže to snad voda z Bečvy není. Jo, takže tady tohle z toho, ty odborné věci my necháváme právě na odbornicích, ale prostě je to všechno závislé na tom, jako na tom zrkování, aby jsme vlastně odhalili, jako, kde ta voda vlastně přitíká. No a jinak je to obrovská zásobárna jakoby té vody. Už teďka víme prostě, když si představíte, když to řeknu úplně laicky, že to je nějaký vrt, kdyby byl, víme, že je do 450 metrů. V průměru to má mezi 40 až 80 místy, to má i 100 metrů. Takže jako opravdu obrovská zásobárna vody, je to kyselka. Teplota vody vlastně se pohybuje mezi 16 až 24 stupní. Jsou tam takové anomálie. Nachází se tam takzvané teplé vývěry, kde vlastně máte 16 stupňovou vodu a máte tam jak prostě nějaký otvor ve stěně a z toho vám vlastně jako normálně trčí a chrčí ven voda, prostě, která má 24 stupňů. No, takže prostě opravdu ta, kolegové říkají, propasti stará dáma, takže je to prostě opravdu taková tajemná dáma, jo, která občas něco poodhalí, trošku zvedne sukinku. Jak se člověk už vidí, jako, že něco, tak to hned zazdá dolů a zase pokračujeme dál. Říká potápěč Michal Guba, který byl mým dnešním hostem. Michal, moc děkuji za to, že jsi dorazil sem k nám. Já taky děkuji. Za tvoje povídání. Já určitě se připojím s přáním, aby se vám podařilo prozkoumat zase další část. A abyste pomaličku pozvedávali tu sukingu, o které jsem mluvil, a uvidíme, co se bude skrývat na konci. Abych nezapomněl, tak mám pro tebe ještě malý dárek, který dáváme všem našim hostům. To jsou naše červeno-bílé ponožky Hana Jede, takže ty prosím přijmi jako takovou malou pozornost a vzpomínku na to, že jsi byl dnes u nás hostem. Super. Bude se ti krásně možná hodit kličku, tak samozřejmě pokud budeš nosit, tak budeme jenom rádi a jak jsem už zmiňoval, budeme vám všem držet palce. Děkujem. Tak jo, nezbývá, než se rozloučit s diváky a posluchači. Přátelé, děkujeme, že jste dokoukali až do konce. Určitě nám zachovejte svou přízeň a my se na vás budeme těšit zase za 14 dní dalším inspirativním hostem. Mějte se hezky, ahoj.